Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Naši apoštolové zde ukazují začet toho Zerismus. Jsem se ani nepodíval, jestli to vyhrajeme, ale mám taky pocit, že asi jo. Tenhle apoštol to je borec. Veteránský borec. Jo, tomu nic neudělali. Výborně, musíme si jenom dávat pozor na jejich vojenské jednotky, aby nás náhodou nezničili. Tak, my si zajdeme sem hlec. A asi dáme poslední heal. Oba vyhealujeme a tím pádem jsme fresh. OK, půjdeme k Němcům. By mohlo stačit tak. Tak, a my se chystáme na co? My se chystáme, jsem zase dlouho nehrál, ty blaho, zaútočit na Rio de Janeiro. Hlavní město Brazílie, protože to nám pomůže zvítězit. Když to zajmeme, zničíme, zabereme. Ale problém je v tom, že jak se tam dostaneme, že? Dobrá, my se zatím asi... No my to musíme obět tady. My musíme jít sem. Pičky, kde máme toho? What? Jí zůstali... Ha? OK, nevím, co se teďka stalo teda. Na tohle si musíme dávat pozor. Už vím. Jo, no. Ne, my jsme zatím v rámci příprav. Ještě úplně nemáme všechny jednotky na místě. Tak, co zde? My můžeme zde stavět distrikt, ovšem, který, jaký a kde. Letiště? Úplně asi nevím. Encampment? By se hodil, zde žádný není a ten můžeme postavit jenom zde. Zde nemůžeme postavit nic, to není naše. OK, to je blbé v tom případě, ale my si to vezmeme totiž. Tak. Kdyby náhodou na nás chtěli zaútočit po moři někdo, tak bychom měli encampment zde. Je to potřeba. Tak. Dobrá. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Jak to, že v Plymouthu nejsou žádný... jednotky. Jděte tam. Jděte sem. Tak. Jo. To by mohlo být asi vše. National Park to nepostavíme. Na to nemáme. Kolik těch kanonů tady máme? Jeden se blíží, dva se blíží. Třetí je tady.
Uvidíme, jaký to bude, jakou to bude dělat paseku. Paseku to dělá velice malou. Což je... Ha. To se asi nepočítá, ne? Když... my jsme tady zabrali Madrid, což bylo hlavní město Španělska. Když hlavní město Španělska je tady, tohle, Zaragoza. Když zabereme Zaragozu, tak se to nepočítá zase do vítězství. To je jenom to původní, to počáteční město. To dává smysl, protože takhle bychom mohli furt na jedné frakci jako víceméně zvítězit. Tak. Nevím, co s tím antitankem tady, ale asi ho necháme na hranicích. Klidně tady, to je asi jedno. Co to je? Amsterdam. Co s tebou, kamarádičku můj, tady? Jsi pěkně na prd, teda. V tom tady. Jídla máš nad produkci teda neskutečnou. Tady samý farmy. Pravděpodobně vezmeme surs teďka. A vůbec bych se nedivil. Kdybychom... Co jsem s tebou chtěl dělat? Ty máš 3 buildy ještě. Třeba postavit tohle, že? Kolik má São Luís? To není São Luís, to je Recife. A Recife je bohužel... Nemá dostatek populace na to. Bychom museli něco zavřít a prohodit a vyměnit. Jiný nemáme ani jídlo, ale to jídlo nemáme, myslím, že jenom kvůli tomu, že to je ještě okupovaný. OK, a generál nám nedává bonus, takže to dáme sem. Takže nazdar bazar, ty přejď sem. No to je asi blbost, oni pak nebudou moc ustoupit. Uvidíme příští kolo, jestli na ně budou útočit. Vy zatím zůstaňte na hranicích. Ty, kamarádičku, se pohni, uvidíme, zdali objevíme nějakýho jejich náboženskýho joudu. Neobjevili jsme. Máš jeden spread, ty máš jeden spread. Oba máte jenom jedny. Jasně. Hele. Hele, mese, inkvizitor. Zůstaneme tady. S tebou teda tohle, jasně. S tebou. Mě zajímá tohle. A já bych asi byl docela i pro koupit novýho buildra. Za 500 pád, jo. Můžu koupit novýho ještě buildra za víru? Nemám jednotky. Jenom jednotky. Pijeme misionáře. Je docela levný, ty bláho. Pijeme další artiléry, proč ne? Ale tu už přesuneme na hranice tady. Na hranice s Kongem, to je náš další cíl pak. Dobrý. Kdo ještě? Co ještě? Tank. Tanku, ty to vyplenile. Tak. A jasný, super, ty to postav. Podelně. To je vaše? To je vaše. By nám mohlo přidat nějaký penízky. Zde máme další kanon. Ten se po horách tady posouvá velice pomalu. Tak, město... Jo, ten jejich inkvizitor na mě útočí. To si myslí jako, že zvládne, udělá co? Jo, tak schválně, co mi to udělá? Jo, to není dobrý tohle. Tak to je hodně blbý.
Fuck. To bylo hodně, hodně blbý. Ty se přesuň asi semhlec. Ty můžeš klidně přeskočit kolo, tebe upgradeujeme na tank. Ty budeš muset nahradit to zničený. Ty pal dál. Bohužel to bude muset vzít asi po jednom. Případně bychom mohli začít útočit na ten distrikt. Tohle musíme opravit jako první. No. Tak, zde sewers, zatím nehrozí research lab, stock exchange, factory. Factory je fajn. Zde by to chtěl neighborhood, tedy postavit. Ovšem, jídla máme ne úplně dost. Bych to vyměnil za tu farmu třeba aspoň nějakou tady, ale to je... Hold, se budu muset spokojit s tímhle teďka, no. S trojkovým neighborhoodem. Zabijeme. Misionář se vydá do... Sem třeba? A zde máme... Obchodní cestu. Opakuj, hele, to opakuj. Tak, oprav to. Ne. Ty spinkej. Ty už jsi vyléčený, tak se vydej. Vy byste mohli jít sem, pánové, se podívat a začít tady třeba plenit, když už jsme tady. A vy byste mohli jít sem, ale my nedostřelíme, předpokládám, na tohle. Jasně, určitě ne. Tak, bychom mohli jít teda sem. Uvidíme, co tady mají. Spousta farem, to vyplníme. Tak, a... Wow. What the hell? Okej. Co je? Ty ještě. Co já potřebuju na tohle? Sene a archeologa, sakra, vlastně. Aha. Jsem na to koukal minule přece. Přece jsem na to koukal minule, tohle musíme opravit. Tak jeď sem. Archeologa můžu koupit? Či musím postavit? A můžu už vůbec? Nebo musím mít special nějakou tu... Okay. Můžu koupit. Za 1600. Fuck. Dobrý, nic. Neřešíme teďka. Úplně asi není prioritní záležitost. To by měli vydržet. On zase nabízí, teda spousta toho nabízí, ale já to nemůžu přijmout. Takže nazdar bazar. Sakra, půlku mi sebral. Skoro půlku. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Okay. Three corps. Vezmeme tohle, nevím, jestli vynalezneme rádio, a vlastně vynalezneme, sakra, když ho vynalezám. To je náhodička. To je ale náhodička. Dotučíme, to přežijeme do příště. Tak. Ty, jedeš teda sem, tak ty pojeď teda sem, asi někam.
jsem. OK. Můžeš, nemůžeš, tak zkus sem. Uvidíme, zdali můžeš, či nemůžeš. Ten tank... Asi... Respektive to, co bude... Tady, tak nebude taky moc útočit asi. Předpokládám. Já musím být ve válce vlastně. Sakryš. Tak nic, tak příště. Birmingham. Úplně asi útočit na Birmingham nechceme. Kongo nemá vlastně žádný náboženství. Kongo nemůže, myslím, že založit náboženství, že? Ani. Tak. Zde. Univerzitu. V Plymouthu bychom mohli začít budovat třeba letadílka. Kolik stojí? Nedají se koupit vírou naturalista. A late game civilian who can create single national park to attract tourists must be purchased with faith. OK, hele, já to beru šéfe tohle teda. Ale tady si pořídíme Source asi zatím. Možná, ne. Plymouth, co v Plymouthu, hele. Oh, tohle by se hodilo, tohle by se hodilo. Shit. Shit, kolik to stojí? 960, shit. Si můžeme koupit příště, ale. Příště si to můžeme koupit. Commercial Hub. Tady jsem chtěl stavit Commercial Hub. Ještě, že jsem to napsal, jsem chytrý. Jsem ale chytrý. OK. Jo. Yes. Delete. My to pak koupíme. Budeme mít prachy příští kolo, takže to koupíme ten tu vzducholoď. A máme envoje. Tak, my můžeme se poslat sem. Theater district, to snad nemáme žádný. Additional industrial zones when producing wondrous buildings and districts. Tohle dáme. To by nám přidá docela dost asi i. OK. To mě chceš urážet, Filipku? Co? Takový nabídky. Denounces, OK. Je se warmonger. Musí přežít. Pak je prohodíme. OK. Bohužel, než tam dorazí další, tak to bude chvilku trvat. Oni mi odhalili mýho špiona. I cannot promise that. Nemůžu ti slíbit, že už se to nikdy nebude opakovat. Tak. OK. Škoda. Škoda. No, s tebou, kamaráde, musíme zajet sem asi. A... Ne, s tebou nikam. S tebou pojedeme totiž sem. A s tebou pojedeme sem. Tak, a tebe začneme... Jo, ale počkej, já ti můžu dát promotion, sakra. Aby to vydržel asi ještě kolo. Tak. On tam nevidí totiž. Teď taky nevidí. Fuck.
v džungli. Boj v džungli, to je náročná záležitost. 50 health, já nechci 50 health, ale no, proč ne. Tak. Dobře. Ty zůstaň na alert asi. Tak, s tebou opravit. S tebou... Tady se nic moc neděje. S tebou... Na hranice, jenom tak jako nenápadně. Tak, a s tebou. Jo, já musím mít speciální políčko, co asi. To jsem úplně zapomněl. To nemám. Počkej, ještě než... Tohle jsem chtěl, tak. Jak je to speciální políčko? Němci už mají tak letadla, jo. What the hell? To bude samozřejmě na druhém kontinentu, ne? Úplně. To je Wonder vlastně, ten National Park, není? Ono se to asi ani nebude zobrazovat hlavně. To byl nějaký Wonder. Wonder, Stevie. To byl Stevie. Nevím. Koupil jsem to, mám to, je mi to k ničemu. Tady je nebezpečenství. Je mu to asi ale nehrozí úplně, ale to nevadí. Tak. Return. Pokračuji v asi... I když můžeme do Jeruzaléma. Nemůžeme. Kam jedem? Do kempu? Hala, to je tady. Cože to získáváme? Ale jo, proč ne? Můžeme to opakovat. To... Pane, není... Zábava hledat nové trasy. Jak to opravujou, je super. Okej. Toč vše? Lisbon. Cože, Portugalec? Jaký Portugalec? To je městský stát, ne asi. Čau. Jo. Který je úplně někde na druhém kontinentu, takže mě to co? Netrápí. Nevadí. Všechno opravíme. A kde máme to, tady tu onstu srandu? To je tak pomalý. Hrozný. Pal. My tam stejně budeme potřebovat tank, který tam pak, ale ty běž spinkat, protože tebe evidentně nepotřebuju. Já to musím projít takhle, jo. Na tohle asi nebude dobrý nápad, tak to obejdeme. Vezmeme tady tohle vojáka. Se vydá na sebe vražednou misi. Nevím. Postoupíme dále do vnitrozemí. Uvidíme, co se tady nachází. S tímhle tankem... Jako, ono nemá smysl útočit, že ono. Tak úplně ne, no. Jo, vidíš to, ty můžeš jít sem a opravit to. Tak. Staňte zde. Ty je přiveď na pravou víru. Protože jinak to s nima půjde z kopce.
Vy pojďte sem už ještě. No a vy se vraťte. Cestou zabijem nějaký Španěle možná. Uvidíme. Kavalérie. Brazílie odsoudila... Zluší mi na tank. A na pěchotu. To se mi nelíbí. Táhni. Péťo. Táhni Petříčku. Nechci tvou nabídku, je horší než ta minulá. To je na tom. To je na tom to nejsmutnější. OK, musíme tohle z toho. Pal. Tak, to je asi jedno. Protože když to zničíme, tak to bude naše. Tudíž... Teoreticky, kdyby tam dojela, nebo doletěla ta vzducholoď, tak myslím, že bychom měli moci útočit s tímhle, nevím, myslím, že je to tak, funguje to tak, uvidíme. To uvidíme asi, hello, aluminium, chci. Okej, okay. Nestavím nějaký distrikt? Stavím, to víš, že stavím, kde? Tady. Pojď sem. To nemá úplně cenu. Pojďme se stáhnout. Pojďme se vyléčit. Pojďme je poslat na pravou víru. Pojďme domů. Jsme tam dlouho nebyli. Tak. OK. Řecko vybudovalo spaceport. No, to je problém, že my sice tady zvládneme zabránit tohle těmhle, ale na tom druhém kontinentu už to nedáváme. Úplně klasně dobrý. Jasně, tady postavíme ten. Hele, máme další envoje. Tři dokonce, ty bláho. Co se stalo? Zvedneme vědu. Tak. Ženeva. Co chceš? Náboženská konverze, OK. Tak. Pal. No, to jako nevím tohle, to bude bolet. To mě zabije. Bohužel. Jak to, že ta vzducholoď je tak pomalá? Božínku můj. Stavím ještě nějaký distrikt? Tady akorát a tady akorát. Tak jo. Tak, špiony. Banza Kongo. Tak, Disrupt Rocketry. Siphon Funds, to moc není, Tech Boost. Naverbovat partizány. To by bylo super. Ale my musíme zvednout asi... tohle. Nevím, potvrdíme, ale pak musíme zvednout tu jeho úroveň fungování, protože to je docela malý level. Hele, běžte spát asi.
vás teďka úplně nepotřebuju. Vy mý apoštolové zkázy. A je. Ten nám někdo vyhlásil válku. To Miris, skvělé. Kongo mi vyhlásil válku. Oh shit, jeho APCčka tady. No do prkínka. Mechanizovaná pěchota. To je o stupeň lepší, než máme já, co? Kam s tebou? Dobře. To je zase nová trasa, kam s váma? Madrid? Tam už něco vede. Sem, tam už taky něco vede? Nevede. Vede. OK, tak to vezmeme podle kol. Amsterdam. Mě to tam zničí, no, v Amsterdamu. Nevadí. Jo, máme tady ještě napoleonské jednotky, se nám tady za to ulali. Jo, chtělo to vystavit asi hradby zde. Jajíks, OK. S váma asi půjdeme semhle teda. S tebou budeme pokračovat v palbě. Tanky bychom mohli poslat zpět asi. Nebo jeden tank minimálně, tak. Tady máme všude pěchotu, ale to je slabota. Přesuneme se. OK. Má to cenu ještě, ale jo, proč ne? Tři kola. Trošku nebezpečný. Ne, už jsme moc blízko. Skvělé, Španěl mi hlašil. Oh, fuck. Všichni. Ty vole. Jak jsme se všima byli kamarádi, tak teď všichni proti nám ukuli pikle a jdou proti nám. Kde ten druhý transportér? Ten se stáhl. Co ty? On ty tomu moc nedáš. Máme napoleonská děla v našich městech, to není dobré. Hele, ti tomu dají hodně. OK. No tak tvoje sejmeme. Takhle. Bouchne. Jedna kulka, ne a bum. Ne, on to přežil, what the fuck. On to přežil, 6 kol, to nemá už cenu dále. Boostovat. Co s tebou? Co teď s tebou? S tebou teď asi úplně nic, takže přeskočíme kolo. A já si myslím, že pro dnešek toho bylo více než dost. Takže to asi zabalíme. Ukončíme a necháme zase na příště. Jo, že jo. Si myslím. Proč se ta vzducholoď pohybuje, jako kdyby byla pozemní jednotka?
Nevím. Workshop. Spy. Potřebuji neighborhood. Potřebuji neighborhood. Potřebujeme ho zde. Jasně. Super. Nazdar. Bazar. Všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Jo, vidíš to, ještě můžu zabít. Tohle video ze hry Civilizace 6 z našeho Let's Play za Aztéky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Měl se střelej, že jo? Že jo, měl se střelit. Uvidíme. Tak čau.